Tak je to škoda. Dneska jsme ten zápas měli dotáhnout. Myslím si, že jsme hráli dobře, byly tam dobré věci. Akorát v takovém důležitém zápase si s tím musíme poradit, s tím výsledkem, uhrát to. A je to škoda, jak říkám, v tom prodloužení jsme měli my přesilovku, nevyužili jsme to, nabili jsme soupeři přesilovku a soupeř to využil. Tak viděli jsme klasické playoffové utkání, finále, boj, muž proti muži, spousta bolestí na obou stranách, ale nejvíc cením toho, že jsme v první půlce neměli takovou produktivitu, šli jsme do dvougolové ztráty a z toho jsme se dokázali zvednout a v prodloužení to překlopit na naši stranu. To se cení. Já děkuji. Jsou dotazy na pana trenéra domácích? Dobrý večer. Točí se to z 1-3 na 3-3. Říkal, si to ceníte, co ten tým vám ukázal v té třetí třetině? Tak my jsme měli v prvním kole i hlavu, v druhém kole Prostějov. Já jsem to nechtěl před playoffem říkat, říkal jsem, že je nám to jedno, nicméně sám sobě jsem si tyhle dva soupeře nepřál, protože Jihlava je playoffový tým, prostě velmi dobře poskládaný manšaft tento rok a přes tyhle dva silné týmy jsme se dokázali dostat a věděl jsem, že prostě ta síla tady na Lapači je a dneska jsme se dostali, jak už jsem řekl, do problému přes tu produktivitu, ale v kabině jsem cítil to odhodlání veliké a kluci si zatím šli a je to tam. Za ten trest vlastně Jirky, který v tom nebyl úplně vině, jak jste to nesli? Tak já to nesmím komentovat, no. Tak viděli jsme to všichni, co se dělo a viděli jsme všichni, došel na trestnou lavici. Třeba ta atmosféra třetí třetí, bylo to asi obrovské peklo, na které vy jste zvyklí a pomáhala. Tak já si myslím, že to nebylo jenom v třetí třetině. Od začátku už máme domluvené s klukama nějakou komunikaci na střídačce. Mluvené slovo tam moc neplatí, není tam slyšet vlastního slova. Samozřejmě přijeli i Zlínští, kteří taky k tomu přispěli, ale přes 5,5 tisíce lidí a 5,5 tisíce prostě brutálně hlučných fanoušků. Kluci, co tady do Vsetína přišli odinut a mají tu první sezonu a hráli extra ligy, tak říkali, že tohle prostě zažívají prvně v životě. Zítra očekáváte podobný boj, bude to muž proti muži, nebo čekáte si na nějakou změnu? No tak to druhé utkání se vždycky odvíjí od toho, jak dopadne to první. Jo, takže my se teď budeme 2 hodiny radovat, budeme odpočívat a ráno budeme kurt pikle a uvidíme, na čem se domluvíme, nicméně víme, co nás zítra ze strany Zlína čeká. Radiožu, můžete prosím říct něco k tomu, jak je nastavená ta baráž? Se to spravedlivo, tak to jako, jak to je udělané, ta baráž pro tu extraligu? Tak spousta lidí už se k tomu vyjadřovala. 42 dnů volna posledního manšaftu z extraligy. Naopak ze spadu manšafty zažívají tady ty těžké série. Na 4 vítězné utkání, to není sranda. Samozřejmě jde to řešit brutálním rozpočtem, podepsáním spoustu lidí, 30 hráčů. Potom se můžeme bavit, že ten manšaft má nějakou šanci, anebo naopak musí mít v těch sériích velké štěstí na zranění, aby se vůbec tomu manšaftu z vrchu mohl postavit. Ten manšaft z vrchu samozřejmě dlouho nehraje, zápas 2 se do toho dostává, v těch prvních utkáních má určitou nevýhodu, ale celkově v té sérii bych řekl, že ten extraligový tým má jednoznačně výhodu. Se tam ještě rozhodl Pavel Klufek, odchovat Zlína, takové pikantní, ono se to stává velmi často, tak může být třeba on takovým tím, dejme tomu rozdílovým mužem té série, nebo vidíte nějakou extra motivaci? Tak Klf se dostal v poslední době do dobré sportovní formy, on byl polovinu sezóny vysypaný, měl zranění, takže
má teď trošičku sil, které nemusel investovat v první části sezóny. Hraje dobře s Mirou Holcem, kterého se nám podařilo vytradovat poslední den možný, ale musím říct, že dneska se k tomu přidávali i další pánové, a když to nebylo dopředu, tak to bylo blokacema, backcheckingem, hrou do těla a prostě komplexním playoffovým hokejem.